Seattlu máš skvělou práci, ale já tam nemám vůbec nic. Měl bys tam mě. Ale to nestačí. Pokud ti nestačím, tak je to tvůj problém. To mě nezastaví. Když se kvůli tobě nevzdám Seattlu, tak to obrátíš proti mě. Tohle přesně děláš, sabotuješ každý hezký okamžik, který zažíváš. Ne, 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 kdybych chtěl sabotovat každý hezký okamžik, zaměřil bych se na tu tvoji chvíli s Trevorem. Nemůžeš si vybírat, koho mám za přátel. Ale oni s tebou nechtějí, kamarádi!